Podzimní podvečer, 30. říjen roku 1999, Praha. V Radhoštské ulici na Vinohradech právě několik bezdomovců míří ke kontejneru na rohu. Už jich ten den obešli několik, ale stále nemají žádný pořádný úlovek. Když po chvíli přehrabování zahlédnou na dně plechové popelnice velký modrý pytel, s radostným očekáváním objemný balík rozříznou nožem a netrpělivě ho rozbalí. V tu chvíli jejich zvědavost vystřídá opravdový děs. Uvnitř je mužské tělo bez hlavy a končetin. To bylo podvečer někdy kolem 17. hodiny. Telefonovali z restaurace v Radhoštské ulici na Praze 3, že tam přišli bezdomovci, kteří prohledávali kontejnery a s hrůzou zjistili, že v tom je tělo. Že v tom je lidské tělo, tak přiběhli do té hospody to oznámit. My jsme okamžitě vyjížděli na místo a skutečně v kontejneru, který stál na rohu té ulice, přímo proti té restauraci, tak se nacházel velký modrý pytel, ve kterém bylo torzo lidského těla. Bylo to jenom tělo, mělo uřezané hlavu, ruce, nohy. Samozřejmě veliký poplach, jednalo se o mužské tělo, zajímavé, že to tělo mělo uříznutý i penis. Někdejší šéf pražské mordparty Josef Lotes vzpomíná na začátek vyšetřování, které proslulo jako případ vinohradského řezníka. Zločin, který v sobě spojil chamtivost i žárlivost. Ten říjnový podvečer se na Vinohrady sjel tým kriminálky, aby se k nalezenému torzu pokusil zjistit víc. Během policejního zátahu se začaly prohledávat kontejnery a koše v širokém okolí. A asi o 300 metrů dál, v Bořivojově ulici, měl hrůzný objev skutečně své pokračování. V popelnici našli kriminalisté další dva pytle. Bylo to všechno omotané úplně stejně jako ten první pytel, hnědou lepicí páskou. Po rozbalení, co jsme mohli čekat, tak se tam objevily další části těla. Tak jsme našli i dolní končetinu, která byla odříznutá v koleni a byla i s chodidlem. Současně s dolní končetinou tam byla zabalena pravá paže, odříznutá od ramene bez dlaně a prstů. Ve druhém pytli bylo zabalené kompletní pánské oblečení, kalhoty, triko i spodní prádlo. Přestože prohlídka všech košů i popelnic v ulicích pokračovala do ranních hodin, žádný další balík s částmi těla už se nenašel. Soudní lékař Jiří Hladík během podrobné prohlídky potvrdil, že se jedná o části těla jednoho muže, bělocha, asi ve věku 35 let, a že pravděpodobně v minulosti podstoupil operaci slepého střeva. Nevěděli jsme ani, jak umřel, nevěděli jsme nic bližšího. Každopádně je to to nejhorší, co může být, protože vždycky ta totožnost nás zavede do nějakého místa a ve většině případů ten pachatel, pokud to tělo takhle uklízí a rozřezává, tak mu jde o to, aby se nezjistilo, o koho se jedná, protože v případě, že se zjistí, o koho se jedná, najde se teda místo, najdou se kontakty, styky a kolikrát v mnoha případech to vodítko mezi tím poškozeným pachatel je velice blízké. Uplynulo několik dní a žádný směr, kterým policie pátrala, nepřinesl pokrok. Přesto v případu nastal zásadní posun, když pomohlo policejní štěstí. Volali nám kolegové z Prahy 1, že na Praze 1 byl malej chlapec, asi 10letý, který byl snad poprvé s tátou na rybách. Byl na Praze 1 poblíž Látkovýho mostu, chytá ryby a najednou měl velký záběr. Velký záběr, tak tatínek mu přiběh na pomoc, protože kluk to nemohl zvládnout. Teď to tahali, až vytahli tašku. Nevěděli, co to je, jedná se o specifickou tašku s firemníma nápisama. Tašku odevřeli a v tom byly části mrtvoly. Josef Lotes se svým týmem dorazil na břeh Vltavy a když nahlédl do černé sportovní tašky, byl si téměř jistý, že se právě dívá na pokračování nálezu z Vinohrad. V tašce byla hlava neznámého muže a spolu s ní i odřezané dlaně a penis. Na místo přijel zase Jirka Hladík, takže s tím začal manipulovat a po rozevření úst tak jsme zjistili, že v dolní části ten člověk má 3 zlaté zuby, ale byly to takové zuby,
Neznám u nás stomatologa zubaře, který by udělal takovouhle náhradu zubní. Byly to tak hrubě otesané zuby. Vždycky u těch neznámých mrtvol se popisují takzvané identifikační markanty. No a ještě v dobách dřívějších, to bylo dobrý do toho roku 90 nebo 95, jedno z těch velmi dobrých kritérií pro zjišťování totožnosti byla identifikace podle chrupu, protože prakticky tenkrát v té době každý měl svýho lékaře, zubaře. Podle zkušeností Josefa Lotese s kriminálním podsvětím připomínala stomatologická práce zubní náhrady, jaké se používaly na východ od České republiky. To provedení, že ta četnost a ta robustnost, to bylo typický pro ještě bývalý občany Sovětského svazu. Oni tím dávali na odiv jako svoji majetnost, takže se usmál a koukalo jenom zlato. Když oni ty Rusové nemají zlato, to nebylo zlato. Takže mu to svítilo. A tady jenom na tom bylo zajímavé, že to byla taková jako kovářská práce, nebyla to ta hezká zubolékařská práce, ta protetika zubní, bylo to umpolácky udělaný. Josef Lotes odjel s Jiřím Hladíkem na soudní lékařství, kde měli nalezené části těla důkladně prozkoumat a potvrdit, zda se jedná o jednoho muže. Když se to nacházelo postupně, tak se dalo to komparovat a zjistilo se, že trup patří k dolním končetinám, pak nakonec tedy hlava horní končetiny, ale i ten penis a odříznutí toho penisu plně odpovídalo tomu, jak byl odříznut, takže to vlastně sedělo všechno. To už jsme předpokládali, že se pravděpodobně bude jednat o cizince a dělalo se tam ohledání, dělalo se šetření ve všech domech v okolí. Nikde nikdo nechyběl, nic jsme k tomu nemohli zjistit. Skutečně na tom pracovalo spousta lidí, probírali se baráky jeden po druhém v tom nejširším okolí, jaký vůbec bylo možný. Tenkrát novináři o tom psali, dali tomu název Vinohradský řezník. Chýlil se konec roku 99 a policie stále nepokročila. Po postrčení ale opět přišlo. Těsně před Silvestrem se v Dolanech u elektrárny na Vltavě zachytila lidská noha. Opět typicky mužská a jak potvrdil soudní lékař, patřila k tělu z Vinohrad. Z nalezených rukou se zatím specialisté v Ústavu soudního lékařství pokoušeli získat otisky, což se nakonec podařilo, i přesto, že kůže byla poškozená dlouhým pobytem ve vodě. Jejich porovnání s databází ale opět nic nepřineslo a policie se rozhodla zveřejnit obličej mrtvého muže a požádat o pomoc veřejnost. Pro tu identifikaci pro policii bylo potřeba tedy jak z profilu, tak anfas udělat nějak ten portrét hlavy. No a vzhledem, že to byla hlava oddělená, no tak jako to bylo docela problém, jako se rouškuje operační pole, tak jsme zarouškovali tu hlavu a uchytili jsme ji něčím zpevnili, že to vypadalo jako, že kdyby byla v rámu, to vypadalo, no, aby ta hlava držela, by to bylo opravdu z těch úhlů, jak to má být. Dal se popis celého těla, neznámá totožnost a protože se teda pravděpodobně na cizince, tak jsme vydali i takzvaný pátrací oběžník cestou Interpolu, který nám měl pomoct k pátrání po totožnosti poškozeného ve všech státech. A hlavně se nám to jednalo o státy na východ od naší republiky. Dali jsme tam části oblečení, které bylo nalezené, dali jsme tam hlavu, která byla upravená pro použití ve sdělovacích prostředcích, kde jsme i tu hlavu zveřejňovali samozřejmě. Dali jsme tam i popis chrupu, dali jsme tam veškeré markanty, vše, co prostě jsme zjistili z pitvy a z toho šetření, které jsme prováděli. Uběhlo pár týdnů a v reakci na pátrací oběžník Interpolu konečně přišla zajímavá zpráva. Neznámý muž by mohl být Sergej O. z Kyrgyzstánu. Pozvala se manželka, která pátrala po svém manželovi, který odjel do České republiky a neozval se jí. Měl se jí ozvat. Byl to ročník 64. My jsme do Kyrgyzstánu zaslali materiály, které se týkají nálezu těla. Těla neznámého muže, jednalo se konkrétně o její hlavní město, o Biškek. Fotografie tam byly předloženy tamními orgány manželce a ta ho bezpečně poznala. Poznala teda svého manžela, kterého pohřešovala.
uvedla, že ten odjel do České republiky 24.10., to znamená zhruba týden předtím, než bylo nalezeno to tělo. Bohužel, kyrgyzské úřady nekomunikovaly a české kriminalisty o identifikaci Sergeje jeho manželkou informovali i přes opakované žádosti až s několika měsíčním zpožděním na podzim roku 2000. Byla to úplně jednoduchá zběžná zpráva, kterou jsme tenkrát dostali. To znamená, že my jsme okamžitě jim napsali požadavek, aby nám provedli výslech manželky. Bylo tenkrát vypracované skutečně podrobné dožádání a přišla odpověď až po několika urgencích, a to bylo až někdy v dubnu v roce 2001. S odpovědí na sérii pečlivě vypracovaných otázek, které mohly české kriminalisty přivést na stopu vraha, ale byla v dokumentu zodpovězena jen část. Sergej O. zřejmě do Prahy přijel s kyrgyzskou firmou, která svým občanům zprostředkovávala pobyt u nás, konkrétně s jistým maminem a jeho manželkou. Pro Josefa Lotese a jeho kolegy to ale bylo žalostně málo a obávali se, že na další otázky už z Kyrgyzska ani nedostanou odpověď. Takzvaný vinohradský řezník mezitím může zmizet na dobro, anebo bude ve vraždění pokračovat. Rozhodli se tedy požádat policejní prezidium, aby jim pomohlo vyřídit právní pomoc. Cestou policejního prezidia byl kontaktován zastupitelský úřad nejbližší, protože my v Biškeku jsme neměli zastupitelský úřad, takže jsme cestou policejního prezidia požádali zastupitelský úřad, který je v Alma-Atě. Z kazašské Alma-Aty proto měl do Kyrgyzstánu dorazit člověk oficiálně zastupující naše úřady. Měl dohlížet na to, aby byly v případu vraždy zodpovězeny všechny otázky českých kriminalistů. Právní pomoc, to je vlastně oficiální pomoc cestou státního zastupitelství a cestou soudu, která se teda vypracovává s tím, že už se jedná o procesní věci. To znamená, že už tady ty věci se mohou použít v procesním řízení tady u nás. Tam se zvažovala dokonce i služební cesta, že my bychom teda, já s vyšetřovatelem, že bychom jeli do Kyrgyzstánu. Právní pomoc pak se provádí tím způsobem, že ano, my jsme tam přítomni, ale veškeré úkony provádějí tamnější policisté, tamnější pracovníci kriminální policie a vyšetřovatelé. To znamená, že my jsme tam akorát dohlížitelé na ten průběh té právní pomoci, aby tam bylo splněné všechno, co my požadujeme, aby to nepodlo jako v těch prvotních případech, kdy vlastně nám nepřišlo skoro nic. Z cesty nakonec sešlo z bezpečnostních důvodů, protože Josefa Lotese a jeho kolegu varovali lidé, kteří měli dobrou místní zkušenost. Nás upozornili na nestabilní politickou situaci, která tam je, a že vlastně, kdyby jsme tam přijeli, tak se tam může stát cokoliv v tu dobu. A navíc nás upozornili, že vlastně tady v Kyrgyzstánu z těch bývalých států Sovětského svazu, tak tam v těch horách se skrývá z 15 nejvíc hledaných osob zhruba 12. Takže tam to asi byla pěkná divočárna. Do kyrgyzského Biškeku tedy přicestoval člověk ze zhruba 300 kilometrů vzdáleného českého zastupitelství v Alma-Atě, aby se v přítomnosti místní policie a dalších úřadů podrobně vyptal manželky zavražděného na okolnosti jeho zmizení. V březnu 2002 pražské kriminálce konečně faxem přišly odpovědi na otázky české policie. Tak jsme zjistili, že chtěl vycestovat do České republiky, a protože vůbec neměl tušení, jak to tady u nás chodí, tak zjistil, že u nich v Biškeku existuje nějaká firma Gret, jejíž majitelkou je nějaká žena, která zaměstnává jistého mamina. A mamin se údajně specializoval na pomoc občanů Kyrgyzstánu, kteří chtějí vycestovat do České republiky. To znamená, že oni dva s maminem se dali dohromady a skutečně 22.10., teda pár dní před nálezem těla, on skutečně vycestovává do České republiky v doprovodu mamina a jeho manželky. On sebou měl vyvážet 17 800 dolarů a potom sebou vezl několik tašek
oblečení, jednalo se vesměs o kožené oblečení, které u nich je velice levné, které tady u nás není k dostání, s tím, že jeho cílem v České republice bylo vlastně si tady založit firmu s tím, že by tady měl obchod, prodával by tady věci, které teda by byly z Kyrgyzstánu. A později jsem za ním dokonce měla vycestovat i jeho manželka. Pražská kriminálka už většinu informací prověřovala a podezřelým se pro ně stal především Mamin. V souvislosti se zavražděným Sergejem byl jedním z posledních, kdo ho musel vidět. Koncem října 99 s letenkou Biškek Moskva odletěli s jeho manželkou a Ovčíkovem do Moskvy a hned následující den, podle toho, co se zjistilo, jeli vlakem, kdy přijíždí do Prahy. Ubytovali se, což bylo i z vytěžení teda té jeho manželky, tak protože tady studoval vlastně jejich syn, tak se ubytovali v garzonce u jejich syna a začali se hledat teda byt. Během cesty po Praze údajně Mamin Ovčíkova seznamuje s Rusy, kteří zde podnikají, kteří zde mají krámky. Je to taková nic neříkající výpověď s tím, že zhruba po dvou, po třech dnech manželka, které bylo špatně, která nějak onemocněla, tak se vrací zpátky do Biškeku. Podle Mamina si Sergej zařídil život v Praze, jemu nic neřekl a zmizel. Manželka Sergeje ale vypověděla, že se náhle odmlčel už po pár dnech pobytu v Čechách. Manžel s nimi měl v počáteční etapě bydlet minimálně 7 dní. Za to všechno mu měli zaplatit 4000 dolarů. 2000 dolarů mu dali v Biškeku v kanceláři firmy Gret za přítomnosti majitelky kanceláře a Maminovi ženy. Na to jim dokonce byla vydaná stvrzenka. Zbytek, další 2000 dolarů mu měli vyplatit po ukončení teda té smlouvy. Sergej prý své manželce volal 24. října. 25. poslal dopis a ujišťoval ji, ať se chystá na odjezd za ním v nejbližší době. Také jí prozradil, že při celním řízení na hranicích musel ukázat peníze, které veze, a Mamin byl u toho. Šlo o téměř 18 000 dolarů. Pak se ale 14 dní neozval a ona začala mít podezření, že se něco stalo. Měli jsme podezřelého Mamina, samozřejmě nevěděli jsme místo, kde by k tomu mohlo dojít, neměli jsme místo činu, neměli jsme vlastně nic. Zjistilo se, že Ruslan Mamin v minulosti pracoval ve vyšetřovacích útvarech bezpečnostních orgánů své země a prověřování na české cizinecké policii přineslo informaci, že je od listopadu 1999 v pátrání kvůli incidentu s úřednicí. Vyhodnotili jsme ty veškeré materiály a vlastně ve všech dostupných evidencích v České republice na cizinecké policii jsme zjistili, že v České republice byl přihlášen k pobytu Ruslan Mamin na jedné adrese v Říčanech s povolením pobytu 99 až 2000. Jako účel pobytu on tam uváděl podnikání v České republice. Když jsme šli na adresu, kde měl být ubytován, tak jsme zjistili, že ta dotyčná dáma, která má malý baráček, to dělá tak trošku na kšeft, protože ona tam měla hlášených asi 150 cizinců. Takže ona to dělala, co jsme pak zjistili za poplatek, že si takhle u sebe nahlásila někoho a já nevím, jestli za to dostala, za to přihlášení 2000, 5000. Oni tam v životě nebyli. V množství materiálů o Maminovi na cizinecké policii našli kriminalisté zmínku o bytu v Lucemburské ulici a okamžitě se vydali prověřit informaci k majiteli do Ostravy. Řekl jim, že svůj byt pronajímá své známé a nemá tušení, co se s ním děje dál, protože žena má i vlastní byt. Tak nám řekla i podstatnou věc, že v té době tam skutečně ubytovala nějaké Rusy. My jsme teda se souhlasem majitele šli do bytu, s sebou jsme si vzali techniku, vzali jsme si veškeré dostupné pracovníky, ať to byly, já nevím, daktyloskopové, ať to byly biologové, že jo.
pracovníci, kteří tam snímali genetiku, ale když jsme přišli do bytu, tak jsme zjistili, že ten byt je celý přestavěný. Paní, která vlastně s tím bytem disponovala, tak nám uvedla, že tam před časem ubytovala skutečně občany ze států Sovětského svazu, z nějakých bývalých republik, ona nevěděla ani odkud byli. A pak tam došlo k zajímavé věci, protože v tom bytě se děly nějaké orgie, byly tam nějaké velké hádky, byl tam hluk, byly tam stížnosti ze strany sousedů, tak ona je tam odtaď vystěhovala s tím, že okamžitě musí ten byt opustit. A co bylo velice důležité, tak to bylo den před nálezem těla. Prohlídka bytu skončila po otevření dveří do koupelny. Na stěnách byly totožné obklady, jaké kriminálka nalezla jako zátěž v tašce, kterou vylovili společně s hlavou z Vltavy. Byla nalezena při vylovení, kde byla teda hlava, kde byly ruce a kde byl odříznutý penis. A to nám přesně sedělo a už to bylo takové trošku veselější, protože měli jsme místo činu. A bylo nám úplně jasné z výpovědi, když se potom ten byt přestavoval, tak majitel bytu nám říká, ano, ten byt jsme přestavovali, tady ty obklady jsme použili a v té skříni na chodbě, tak tam nám zbyla jedna krabice tady s těmi obklady a ta krabice tam nebyla. A byla to přesně krabice, která byla v tašce, která byla nalezena. Dál jsme teda zjistili, že on tady ty obklady koupil v nějaké malé prodejně, že to byla malá série obkladů, které se u nás běžně neprodávaly. Josefu Lotesovi bylo jasné, že mají místo činu. Technici proto prozkoumali každý detail v bytě. My jsme tam rozebrali sifony, rozebralo se úplně všechno, nicméně žádné stopy po krvi už jsme tam nenašli, ale bylo to několik let, ten byt se běžně používal, byli tam další nájemníci, takže věděli jsme, že pravděpodobně tady v tom bytě, ale nic jiného už zjistit k tomu nešlo. Rozhovor s pronajímatelkou bytu ale vedl k důležitému poznatku. Ona říká, víte, tenkrát oni jak se stěhovali, já jsem se přišla podívat, jak se stěhujou, a byl tam ten chlap se synem a oni odváželi i nějaký tašky, tam toho dalšího jsem neviděla. A víte, tenkrát oni si brali taxika a mně se to zdalo nějaký podezřelý a já jsem si napsala číslo toho taxika. A já to někde mám napsaný. A ta paní to skutečně hledala doma a ona našla číslo toho taxiku. My samozřejmě nebyl žádný problém zjistit taxikáře a teď si představte, že ten taxikář po těch dvou letech si vzpomněl, že skutečně tam odtaď z té ulice odvážel nějaké dva, nějakého tátu se synem a dokonce si vzpomněl, že v sebou tahli nějaké tašky s věcma, že toho měl plný auto a dokonce si vzpomněl i na adresu, kam jeli. Bylo to na proseku, na sídlišti. Zdálo se, že kriminalisté pražského prvního oddělení mají vyhráno, ale čekala je ještě jedna zkouška. Taxikář popsal muže, se kterým měli mamin se synem domluvený kontakt, jako vysokého, šedivého, ramenatého muže. Operativci ale nikoho takového nemohli najít, a to přesto, že šetřením zjistili, že by mohlo jít o jistého pana N. My jsme tam dělali veškeré možné věci, prostě toho člověka jsme nemohli najít. Nakonec jsme tam hovořili s jednou starší paní, která říká, víte, ale já vám povím takovou věc, ono se tady o tom jen tak špitá po baráku. Tady bydlel nějaký pan Novák a on prej se nechal přeoperovat na ženu a z toho důvodu on se odtud odstěhoval někam pryč. Tým Josefa Lotese tedy opět zapátral v evidencích a zjistil současnou identitu neznámé ženy. Potvrdila nám veškeré tyhle skutečnosti, skutečně tam přivezli spoustu věcí, přijeli sami a viděla, že mají u sebe i větší množství zahraničních peněz. Že to tady mají na prodej a že se budou za krátkou dobu opět do Kyrgyzstánu vracet. Což zhruba po týdnu nebo po 10 dnech učinili. Pražská kriminálka po vyčerpávajícím pátrání měla nejen pravděpodobného vraha, ale i motiv.
já si myslím, že ta manželka mohla být i částečný důvod. Jo, že tam mohlo dojít k nějakému sexuálnímu obtěžování, mohlo tam dojít k čemukoliv. Popili vodky, jak to u nich chodí, že jo, a mohlo tam dojít k čemukoliv. Každopádně prokazatelně ta manželka vycestovala ještě před vraždou. K soudnímu procesu tentokrát nedošlo. Veškeré dokumenty předala česká policie do Kyrgyzstánu a přestože se o výsledky tým Josefa Lotese zajímal, nikdy se jim nepodařilo zjistit, jestli za vraždu mamin se synem skutečně pykali. My jsme tam napsali a čekali jsme několik měsíců na odezvu, takže proto se to všechno tak natahovalo. Nicméně já jsem přesvědčený, že teda máme pachatele, že víme, kdo to byl, i když ho tady u nás v republice nikdo nikdy nemohl obvinit. Jak to dopadlo, nevím. Novináři se mě ptali zhruba po roce, jak vlastně dopadl Vinohradský řezník a já jsem nevěděl, protože my jsme nedostali žádnou odpověď. Říkám, ale vy jste novináři, tak zjistěte, jak to tam dopadlo. Vždyť vy máte nějaký kontakty. A pak ten novinář se mi ozval a říká, ale dopadlo to hrozně, protože v Kyrgyzstánu došlo k nějakému převratu, to znamená, jak mě upozorňovali teda ze Zaminy, že tam může k čemukoliv dojít, tak tam k tomu skutečně došlo a tam se provedla taková svérázná amnestie s tím, že teda se otevřely brány věznic a všichni vězňové se pustili. Je možné, že nám někde běhá po světě, pravděpodobně se nevrátí do České republiky ten pachatel, protože víme, o koho se jedná a nevím. Nevím, jak to dopadlo. Pravděpodobně tomu soudu, tomu rozsudku utekl.